Irena Benešová a hlídám od září 2011. Nejvíc mě baví práce s dětma, že jsou každý jiný a tak nějak kreativní věci s nima dělám. A vždycky prostě je tam nápad dítěte, že jo, reakce a hrozně mě to baví, jakože je umím ještě zaujmout. Hlídání v domácnostech je bezvadný, já jsem zatím byla jenom ve dvou, takže posuzuju podle těch dvou, tam jsme si padli jako opravdu do voka, samý holčičky hodný. Soustředím se na to, aby ty děti byly spokojený, že jo, když jsou to školáci, tak aby jsme teda taky něco dělali a nejenom si hráli, aby ta maminka měla odlehčeno, když přijde z práce, nebo aby jsme dohnali učení, když teda nejdou do školy. No, ale mezi to vkládám hry, aby ty děti byly jako spokojený, no, takže spokojená v podstatě i maminka, i děti. No. Chápu, že málo kdo si pustí někoho, koho nezná do domácnosti, že jo, tak to beru tak jako podle sebe, ale myslím si, že by se bát nemuseli a že ty děti v podstatě tím, že je to cizí člověk, tak si to docela užívají.